Policie České republiky. My jsme tady v parku a je nám strašný vedro, potřeba bych mi nějak pomoct. Tak já vám pošlu hlídku. Hlídko, hlídko, tady je operační. Slyším tě, příjem. Hele, mám 5 dětí v ohrožení parku za nemocnicí a potřebuju, aby si jim okamžitě dovez 5 kornoutů zmrzliny. Jo, rozumím ti, mám je tam já. Jasně, a maky. Tady. To vám to teda trvalo.